Čínská automobilka Foton vtrhla na scénu v roce 1996 a místo opatrného našlapování v segmentu levných nákupních tašek na to šla rovnou od podlahy. Tihle borci z Pekingu spojili síly s německým Daimlerem, americkým Cumminsem a technologickým gigantem ZF. A výsledek? Během pár let se vypracovali na globální impérium užitkových vozů. Sypou miliardy do elektromobility, vodíku a autonomních systémů. Ale pozor, jako jedni z mála čínských značek smrdí i naftou. A přesně proto tu dneska mám tenhle velký pick-up Foton Tunland V7, tedy spíš menší bytovku na kolech. Tohle není auto na běžné parkování v podzemních garážích. Tunland je tak velký, že by měl mít vlastní poštovní adresu. Na délku má přes 5,6 metrů a na šířku rovné 2 metry. Podívejte se na tu obří masku chladiče u téhle vyšší verze Luxury kompletně v chromu a ty obří LED světlomety s denním svícením. Automatické full LED světlomety mají tak brutální výkon, že by se s nimi v noci dala navádět letadla na přistání. Tohle auto na silnici budí takový respekt, že vám v levém pruhu uhnou i řidiči BMW. Samozřejmě bez blinkrů. Navíc má z výroby plastové lemy blatníků a boční nášlapy, bez kterých byste do té kabiny potřebovali schůdky z letiště. V7 obouvá masivní balóny 265-70 R18. A co mě baví, pod autem je ochranný kryt motoru i převodovky. Vpředu máme nezávislé zavěšení s dvojitými lichoběžníkovými rameny. Vzadu samozřejmě klasiku téhle třídy, tuhou nápravu a listová pera. Takže žádný vyměklý městský crossover pro slečinky, ale těžkotonážní dělník. Pojďme na korbu. Rozměry ložného prostoru jsou 1577 mm na délku a 1650 mm na šířku, takže sem v klidu naložíte paletu cementu. Co je pecka? Zadní čelo má hydraulické zpomalení. Žádná rána, co vám utrhne ruce nebo vyrazí zuby. Navíc tady máte integrovaný schodek pro ty z nás, co už nemáme klouby v nejlepší kondici, ať už z nic nedělání nebo ze sportu. Uvnitř je odolný ochranný nástřik už z fabriky, takže to hned nepoškrábete. Užitečná hmotnost se na různých trzích liší. U nás se uvádí 820 kg. V Austrálii, kde je Tunland populární, 1 tuna. Ale pozor na kouli, tenhle naftový mastodont utáhne 3,5 tuny. Můžete za to zapřáhnout menší jachtu nebo rovnou sousedův zahradní domek. Číňani se naučili dělat interiéry, ze kterých si sednete na zadek. Tady je vysoce kvalitní imitace kůže, tady zrovna v černohnědé kombinaci. Vyhřívaná sedadla řidiče a spolujezdce mají elektrické nastavení v několika směrech, což je ideální naladění polohy nejen na delší cestu, ale i po těžkém obědě. Pak tady máme obří téměř 15-palcovou obrazovku multimédií a 12-palcový digitální přístrojový štít. Nechybí bezdrátové nabíjení, dvouzónová klimatizace, ambientní osvětlení a dokonce funkce rozpoznávání obličejů. Auto si vás prohlédne a ví, že jste to vy. Je to spíš luxusní obývák než pracovní pick-up. Dozadu se reálně vejdou lidi a nemusíte jim před nastoupením amputovat nohy. Sedadla jsou pohodlná a jsou tu vlastní výdechy klimatizace. Místa nad hlavou, před koleny a na nohy je dost, protože rozvor náprav je masivních 3355 mm. Ale pojďme už si sednout za kormidlo. Tady totiž netočíte volantem, tady té lodi zadáváte souřadnice. Sedíte tak vysoko, že běžným SUV koukáte na střechu a od narození nervózním řidičům tramvají můžete z okýnka plácnout high five. Přes tu obří nekonečnou kapotu vidíte svět jako z kapitánského můstku za oceánské lodi. A co nevidíte, to přejedete. Zpětná zrcátka jsou obrovská jako prkénka na maso. Zahlédnete v nich kromě aut za sebou i svoji vlastní budoucnost. Pod kapotou vrčí to, co zelenorudí úředníci v Bruselu tak strašně neradi vidí.
2litrový přeplňovaný diesel vyrobený ve spolupráci s americkým gigantem Cummins má 120 kW, což je 163 koní a 400 Nm točivého momentu. Ale pozor, Foton sem narouboval 48V mild hybridní systém. Ten dává okamžitý bonus dalších 9 kW a 50 Nm při rozjezdu. V praxi to znamená, že se tenhle kolos sbírá z křižovatky překvapivě svižně a netváří se, že u toho umírá. Odhlučnění kabiny je navíc skvělé, takže ten naftový orchestr pod kapotou spíš jen tak uklidňujícím způsobem přede do pozadí. Výkon na kola posílá 8stupňový automat od ZF. Žádné zběsilé cukání, řadí to hladce a logicky. Možností volby je i 6stupňový manuál. Výrobce slibuje kombinovanou spotřebu 7,3 litru, což je na takovou Almaru pohádka. Já jezdím za necelých 8. Hele, i kdyby 10 litrů, tohle auto s aerodynamikou letící cihly je velké skoro jako Dodge Ram. A jak to žehlí české silnice? Auto celkem úspěšně maskuje svoji váhu, i když pohotovostní hmotnost je skoro 2,3 tuny. Když jedete s prázdnou korbou, zadní listová pera překvapivě nefungují jako katapult, jak bývá zvykem. Na každé hrbaté okresce si zadek auta sice vesele poskočí, ale to je vlastnost pick-upu, ne chyba. Jakmile ale hodíte na korbu pár pytlů cementu, podvozek skrotne a začne se chovat jako luxusní kočár. Tohle je samozřejmě poctivá čtyřkolka 4x4 se světlou výškou 24 cm a brodivostí 70 cm. Máte tu přepínání 7 jízdních režimů, asistenty pro sjíždění svahů i rozjezd do kopce. Pro drsný terén je klíčová elektronická uzávěrka zadního diferenciálu. Když se dostanete do bláta nebo křížení náprav, tohle vás vytáhne z průšvihu a nebudete muset potupně volat traktor. Přední nájezdový úhyl je 28 stupňů, zadní 26 stupňů. Limitem v terénu spíš budou jen ty obří rozměry. Protože je to moderní auto, je až po střechu natřískané asistenty. Sem tam na vás něco pípne nebo zabliká. Je to trochu jako mít v autě instruktora autoškoly, který prostě nemůže nechat volant chvíli bez dozoru. Hlídání mrtvého úhlu, asistent pro změnu pruhu, varování před čelní srážkou, sledování únavy řidiče. Co potěší, to je 360-stupňový HD prostorový obraz s funkcí průhledného obrysu vozidla. Při parkování ve městě s touhle potvorou naprostá nutnost, tedy pokud nechcete zbourat polovinu domů v ulici. Pánové, ruku na srdce, kdo z vás sníte o pořádném pick-upu, ale doma narážíte na odpor? Tohle je auto, které vám i ta nejpřísnější manželka nakonec povolí. Foton Tunland V7 totiž není jen další čínský pokus o auto, je to kus železa, který dospěl. Má evropské emise Euro 6, americké rozměry, německou techniku v převodovce a hybridní naftové srdce, které vás nesežere. Foton v Česku dává na tuhle hračku nadstandardní záruku 5 let nebo 150 000 kilometrů. Když k tomu přihodíte cenovku 844 000 korun bez DPH za tu nejnabušenější verzi, dostáváte pracanta, který vypadá reprezentativně a nezrujnuje váš rodinný rozpočet. Prostě za ten hřích stojí. Napište mi do komentářů, jestli byste do něj šli nebo raději zůstanete u klasiky. Hoďte sem like, odebírejte šviháka a u další recenze čau.